is octopus. Co to je za něco čupačo? To nějaký hry? A nevím, co to je zač. Co to dělá? Co to je? Co to je? Spročíte. Ne. Můžete si dneska hráme Gšany. Máme, jdeme na to. Jdeme. Toxic. Být myš. Tak Myš, co? Ale ty myš vrejše, takže to je kusnic. Tak myši s kusíčkou nemám. Moje milé. Nemíš? Dobře, já jsem si přijetla. Co? Já to nechápím. Tvoje, to je první krát. Pomoč, pomoč, pomoč. Ne. To dobré? Granula si tu nečistila, kšaně.
Takže těto šmuje na někom kanály. Tam jíš. Tam. Bebko, kde jsi? Ona taky je. Tam byla ta myška. Myška to vyšla povedat grany. Upijeme plnou plietu myška. Myška, plie myška, myška. Či myška bude? Hráme myšku alebo granny? Myslím, že ty čo to robíš? Nič, to sa ani kúkaj. Nechápi ti to, Komáša, bo si Tomáša. Už jem doma. Ešte ho nabývať. Ešte nabíj. Až je dom je môj. Není, myška. Och, no. Au, no. Si tu prišla ta granny. Myška, čo sa im stane? Tak môže. No môže všade, či čo?
pišička, pišička. Je tu grény. Číšla krény na Havaj, ale ještě mi to tak jde. To je nějaká zvolená část. Myška, myška, au! Já jsem to hodila. Ještě to zvolená. Se spala. Ono už je si koniec slova, ale tu fakt nevím, co mám robiť, že si myslím. Please, please help the boys. Okay, come to over here a little bit. Chokey, milky, little chokey. But this is milky, milky. I'm prepared to do this. Okay, sweet, I say. I'm waiting. Milky. Yum, yum.